ahoj Evťáci. Na mém kanálu Jak být milionářka teďko vyvstalo pár takových momentů, který se týkaly pocitu, že nemám hojnost, že si připadám jako socka a podobně. Jo? Tak jsem si říkala, že bychom mohli udělat jenom takový jako krátký zamyšlení a ťukání na tohle téma. Proč je to důležitý? Protože pokud nemáte pocit hojnosti a máte nějaké jako pocity, že jste prostě socká, že nemáte na to, na co mají ostatní a tak, tak to jako nepomáhá k tomu, abyste se cítili líp a abyste vy dosáhli něčeho lepšího, než máte teď, tak je vždycky dobrý, abyste se cítili líp. A já vlastně vždycky jsem pracovala na svém pocitu hojnosti. Ještě v dobách, kdy žádný takovýhle ezoterický ty a pocity hojnosti a nic takového neexistovalo, tak aniž bych to jako věděla, tak vždycky jsem se snažila, abych se cítila jako dobře, abych se cítila jako, že mám prostě to, co chci a abych se ve svém prostředí a se sebou cítila prostě jako dobře, jo, jako ve smyslu jako spokojeně, jako aby mi nic nechybělo, abych jako prostě abych měla pocit, že si žiju prostě jako hojně. Jo, a to už je jedno, jak jsem to dělala, ale důležitý je teďko, že se zamyslíme a uděláme si takový malý ťukání tady na to téma. Jo, bude to samozřejmě obecný, jo. Vždycky, když dělám takovýhle ťukání a není to individuální s váma, s někým konkrétním, tak je to úplně něco jiného a vůbec se to nedá prostě používat na jednotlivce. Jo, to si musíte uvědomit. Není to, že takhle má vypadat EFT, když na něj k někomu jdete. V žádném případě. Jo? Protože když budu pracovat s váma, tak já budu mít ty informace, které potřebuju, ty vaše konkrétní informace, budu mít vaše konkrétní situace a budu vědět, odkud jste se tohleto naučili, odkud máte tenhle program, budu vědět, jak ho mám odstranit, budu vědět, co tenhle program dál ovlivňuje a co, když ho odstraním, tak to přestane ovlivňovat a tak dál. Ale takhle, když jsme jako veřejně hromadně, tak to samozřejmě nemůžu vědět a proto tak jako vařím z vody a používám věci, které jsou nekonkrétní a obecný, což ovšem v terapii být nesmí. Jo? Takže začneme prostě jenom tím, co jsem řekla a když vás někoho něco napadne na tohle téma, zkuste si na chvilku zavřít oči a jenom si uvědomte prostě jako obecně, jak jste na tom s pocitem hojnosti. Jo, máte všechno, co chcete, chybí vám něco, máte pocit, že si prostě něco nemůžete dovolit, že se nikdy nebudete mít dost dobře, aby, že máte pocit, že prostě třeba furt žijete jako od vejplaty k vejplatě, nebo jakýkoliv, nemusí se to týkat úplně prostě jenom peněz, že prostě třeba si nebudete moc dovolit nějakou dovolenou, nebo tak. Jo? A když by vás něco zajímavého napadlo, tak mi to tady napište do komentáře. A zatím si uděláme prostě jenom krátký ťukání tady na tohleto. Jo? Takže zavřem oči, nebo vy, kdo neznáte, tak je nezavírejte a dívejte se na mě a budeme ťukat jako spolu. Jo? Já udělám tentokrát i přesto, že, protože tohle zrovna by mohlo být téma, který nějakým způsobem ovlivňuje vaši identitu, protože souvisí prostě s tím, jestli jako jste úspěšný nebo nejste úspěšný, dokážete něco nebo nedokážete něco. Jo? Tak a teď, aby to úplně nebylo takový jako ezotero, jo, pocit hojnosti, dáme i přesto, si nemůžu dovolit to, co chci. Jo, to je takový lepší než prostě pocit hojnosti, ten vypadá hezky na papíře, ale v hlavě jako až tak úplně bych řekla, že ne. Tak i přesto, že si nemůžu dovolit to, co chci, se mám ráda a přijímám se. I přesto, že mám pocit, že si nemůžu dovolit to, co chci, se mám ráda a přijímám se. I přesto, že mám pocit, že si nikdy nemůžu dovolit to, co chci, se mám ráda a přijímám se. Tak, pocit, že si nemůžu dovolit to, co chci. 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 Nemůžu si dovolit, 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 co chci.
nemůžu si dovolit, co chci. Ty dáme nikdy. Pocit, že si nikdy nemůžu dovolit to, co chci. Pocit, že si nikdy nemůžu dovolit to, co chci. Pocit, že si nikdy nemůžu dovolit to, co chci. Pocit, že si nikdy nemůžu dovolit to, co chci. Pocit, že si nikdy nemůžu dovolit to, co chci. Pocit, že si nikdy nemůžu dovolit to, co chci. Pocit, že si nikdy nemůžu dovolit to, co chci. Teď dáme do budoucna. Pocit, že si nikdy nebudu moc dovolit to, co chci. Pocit, že si nikdy nebudu moc dovolit to, co chci. A tady místo pocit dáme strach. Strach, že si nikdy nebudu moc dovolit to, co chci. Strach, že si nikdy nebudu moc dovolit to, co chci. Strach, že si nikdy nebudu moc dovolit to, co chci. Strach, že si nikdy nebudu moc dovolit to, co chci. A teď mi zřejmě naskakuje něčí informace. Strach, že se z toho nikdy nevyhrabu. Strach, že se z toho nikdy nevyhrabu. Strach, že se z tohohle nikdy nevyhrabu. Strach, že se z tohohle nikdy nevyhrabu. Strach, že se z tohohle nikdy nevyhrabu. Strach, že se z toho nikdy nevyhrabu. Strach, že se z toho nikdy nevyhrabu. Strach, že to nikdy neskončí. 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 Strach, že se z toho nikdy nevyhrabu a nikdy to neskončí. Strach, že se z toho nikdy nevyhrabu a že to nikdy neskončí. Strach, že se z toho nikdy nevyhrabu a že to nikdy neskončí. Strach, že to nikdy neskončí. Strach, že to nikdy neskončí. Tak. Dělali jsme takový základní kolečko, jo. Já vlastně během toho, když pracuju, tak mě najednou napadne, co by tam třeba bylo lepší, nebo co by tam teoreticky mohlo být, kdyby někdo byl v nějaký takovýhle situaci. A buď je to od vás, nebo je to z kanceláře, nebo jsou to ještě nějaký moje rezidua z minula, kdo ví. Každopádně prostě takhle tu sekvenci měním. Když budete pracovat na sobě, můžete to takhle klidně dělat, protože vy sami víte. A když je to takhle obecný, jo, třeba, jo, když mi naskočí jako strach, že se třeba to nikdy nezmění, jo, nebo že se z toho nikdy nevyhrabu, tak tím, že je to obecný, tak to normálně vlastně by třeba nemuselo udělat nic. Ale vzhledem k tomu, že vy jste se předtím nacítili na nějakou svoji jako hojnost nebo na nějakou takovouhle situaci, tak ta mysl vlastně jako už si tam vyhrabuje, co k tomu patří, a takováhle obecná fráze může prostě dosáhnout na spoustu různých takovýchhle věcí. Není úplně pravděpodobný, že to udělá nějaký prostě obrovskou změnu, ale ani to není vyloučený, jo, protože pokud třeba u vás to není realita, ale je to fakt jenom pocit, tak ten pocit zmizí a vy zjistíte, že vaše realita je úplně jiná, než jste přes ten pocit, který vypadá jako brejle zabarvený, viděli, jo, že ta realita je daleko lepší, jo, nebo je taky třeba daleko horší, ale důležitý je, že to něco udělá, jo, otře se to tím vaším systémem, protře se ho to, něco třeba zmizí, něco ne, a vy vlastně něco se změní a vy budete moct pokračovat, jo. Tak, nedostala jsem od vás žádný podpůrný informace, co třeba by bylo takový, jako když se nacítíte na nějakou tu svoji hojnost a tak. Tak, zatím nemůžu konkrétně, ale teďko ještě mě napadlo, že spousta lidí se samozřejmě pořád porovnává, jo, a když se podíváte na Instagram, tak tam je každý štíhlej, bohatý, mladý, krásný, úspěšný, prostě dokonalý, jo, já mám pocit, že jsem tam jediná nedokonalá, furt jako, a furt tam všechno mám úplně normální, obyčejný a tak, nejsem ani štíhlá, no krásná snad ještě trochu, jo, ještě trošku než mě na chvíli, jo, ale prostě mám úplně normální, obyčejný život, jo. Takže, když zavřeme oči a uvědomíme si toho někoho, nebo si představíme toho někoho, nebo to něco, s kým se jakoby porovnáváme, tak zase může vyvstat něco, co je třeba naťukání, jo. Takže to může být třeba pocit, že takhle se já nikdy mít nebudu, jo. Pocit, že takhle dobrá nikdy já nebudu, jo. Takže když vy si představíte buď nějakou osobu, nebo někoho, nebo prostě něco, s kým se srovnáváte, tak ty pocity, co vyvstanou, jo? A zase uděláme prostě jenom obecně jako pocit, pokud k tomu budete mít vy nějaký fyzický pocity, tak místo pocit budete ťukat ten fyzický pocit, jo? Takže třeba sevřený žaludek, že takhle já se nikdy mít nebudu, knedlík v krku, že takhle já se nikdy mít nebudu, nebo k tomu budete mít emoci. Vztek, že takhle já se nikdy mít nebudu. Lítost, že já se takhle nikdy mít nebudu. Bezmoc, že já se takhle nikdy mít nebudu. Jo? Takže teď zavřem oči. Připravíme si, vybavíme si.
a jedem. Pocit, že takhle já se nikdy mít nebudu, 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 pocit, že takhle já se nikdy mít nebudu. Jo? Vy si to potom můžete pustit několikrát, můžete si to videjko pustit víckrát, uložte si ho, protože se k němu můžete kdykoliv vrátit, takže budete poslouchat i třeba několikrát, tak vám znova a znova určitě vyskočí další věci, protože ta mysl, jak se posouvá, tak to, co dneska třeba jsme proklepli, odklepli, tak už tam nebude, ale když si to videjko pustíte znova, tak při tom, jak budu mluvit, tak vám zase něco vyskočí a zase si to prostě se mnou jenom odťukáte. Vždycky si bude to jenom upravovat, ty nuance. Když já říkám pocit a vy budete mít pocit v těle, tak si ho tam dáte, nebo budete mít emoci, tak si ji tam dáte. Jo? Takže dáme třeba ukázku jako bezmoc, že takhle já se nikdy mít nebudu, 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 bezmoc, že tohle já nikdy nezvládnu, bezmoc, že tohle já nikdy nezvládnu, bezmoc, že tohle já nikdy nezvládnu, bezmoc, že tohle já nikdy nezvládnu. Jo, nebo budete mít třeba vztek, že takhle já se nikdy mít nebudu, takže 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 takhle já se nikdy mít nebudu a podobně. Jo? Takže pro dnešek všechno, dejte mi vědět do komentáře, jestli vás něco napadlo, jestli máte nějaký nápad na společný ťukání, nebo jestli to s váma něco udělalo a mějte hezký zbytek dne. Ahoj.